Zdravím vás lidičky u dalšího videa a dneska tady máme co? 1v1. Samozřejmě, jo, takže jdeme na to. A doufám, že ho tady rozbiju. Jo. Ještě si musím nastavit jednu věc, takže Pláky, jako musím rychle. taky si tady ještě lidi a ticho fakt, jo. On to nesmí dozvědět. Určitě si, kámo, tohle nikdy nedějte, já to dělám jenom teďka tady pro video, jo. Takže třeba. On cheatuje, ty. Dějte, jak ho rozbiju na první pokus. Počkej, však ještě nehráme. Hrajem. Počkej, já si musím dát věci. Tam pozdě. Cípak. A zde dám svůj loot. Můžem. No tak lidi, tak tohle, co jsem tak tady nastavil, jo, radši kámo, ticho, jo, to se nesmí dozvědět. Dáme mu rovnou headku. Ani ne. No headku nedám, ale dám mu za 132. Ty vole. Dobrý. Jak tam čumí borec s tou šnipou, chcípak. Nazdar! Jo lidi, kdybyste se ptali do komentářů, proč mám tak dobrý aim. To není cheat, že jo? Ne. Já jsem si to neuložil, ty Ty zbraně. jsi lopata. Já vím, kámo. Tak, No tak já, kámo, nebudu hrát, kámo, s vámi. tady Já máš. jsem si... Teď ti dám druhou várku. Sakra, to jsem myslel úplně. Ne, kámo, to jsem měl dát, ale nechoď si to měnit. Nešek, ne? Ne, tak to ti proletělo kolem prdele. Sorry za ty slova, ale tak jako vbor. Tak už vil. Tak už, ale prosím, Áďo, pojď. Pojď. No kdyby se tam tak nehýbal, tak už je po tobě, dám. Tam jsem hýbač. Kámo, mně to nejde. No dobrý, už jsem skoro nahoře. To mám hodku. Bang! No já jsem věděl, tam si musím mít změnit ty zbraně, mám pak hrozný. Jsem měl kámo nejhorší zbraně. Dobrý kámo, stihl jsem to. Sakra se na něj skočí jak debil. Si to savení, ne? No, oni tady mají moji dobrou snipu, za kterou nejlíp umím. Ale oši, lidi joinou se tady na nás nějaký dupej, asi debílek, že jo, teď nemají. To je špíňák, jo, to je nejlepší snipa. Jaká? Neřeknu. Kámo, Boris, tady se dělá. No dobrý, už jsem si vzal taky snad. Aha, to není ona. Ne, zmizela. Nevíš jakou, neboj se po mně počít, brášku. No dobrý, vyhrál i tak. Nevyhráš. Proti mě lidi nemáš. To on takový dobrý. No ne, to je ta přebíjecí nádný. Tak tady ta se přebíjí jak... Dělej, fajtí! Tam mi to nefunguje. Kámo, lidi mu to nefunguje normálně. Kukt. Jako sorry tady za to, co jsem si tady tak nastavil, ale... Co jsi nastavil? Jednu věc. Kámo, tak... Až si podívám na to video, kámo, tak... Ježíši, bez tak mu to samo střílí, kámo, bez tak když namíří. Kámo, co? Tak až uvidím to video, tak aspoň toto, kámo. Podívám a budu to taky dělat, aby to bylo fér.
Lidi, jako je to dost chcípácký, to, co jsem se nastavil. Bude tam kam používat nějaké cheaty zakázané. Nepoužívám cheaty. Lidi, nepoužívám, on je smrad. No, dobrý. Vidíš, jak se neumím trefit ani. Ty taky ne. Dobrý, tak to jsem, kdybych trefil, tak... Kamo, mě nejvíc na něm štve, že on furt staví a nechce se rozestavit, no. Co máš? Kamo, nemůžu. Nazdar! Nějak. 90. Vylez! Nehyluj se, já tě vidím, vole! Že jsi se nejela, jsi si přibil snajpu. Ty přebíš tak dlouho, kámo? Jo, No. já mám kámo, teda se kámo přibí, kámo třeba na 3 náboje, kámo, tak to je. To jsem rád. No já se musím tady přebíjet. Bang! Kámo, on mi dá pickaxe. To je. Ve vzduchu. Viděl jsi to, jak jsem ti trval ve vzduchu? Lidi, tak to bude na videu, tak za tohle musíte dát like. Počkej, já si musím, kámo, já nebudu rád sniper, nepeš. A to já ti tady budu dávat furt nouzkoup, jestli ti to nebude vadit. Borec, kámo, nouzkou. A sakra. Místo 90, no tak tady jsi. Kámo, tak já to hraju na PlayStation, já si tam, kámo, než to, kámo, tady přebije se. No, super, kámo, kdyby mě to dál končil. Bang! Bang! Kámo, to by to vystřelí, kámo, za 500, na mě to vystřelí, tam sekundu se to střílí. Bang! Kámo, Bang! Škoda. kámo, ale ty máš, kámo, nějakou neviditelnou hlavu, to nejde trefit. Bang! Kámo, to prostě nejde. Ty máš nějakou neviditelnou hlavu. Kámo, Boris si tam prostě nastaví cheaty. Já jsem měl 46 HP, kámo, nebo kolik. Bang! Kámo, pokud zabiju, tak Kámo, musíte kdyby dát nezalezu odběr. špína. Co je ty špíno? Dobrý, musíte dát odběr, to jsem řekla, když ho zabiju, tak musíte dát odběr. Kámo, co tady dělá? Kámo, to jsem dal bez míření. Super. A to si vážně skvělý. Vidíš, kámo, lidi. Vidíte, jak je to chcípák tady tento boreček? Ne dobrý, kámo, akorát prostě někdy taky mi se nevíte. Save loot. Bang. Proč mám zase vole tady tuhle snipu? Pino. Kámo, mě se to... Pere, pe, pere, pe, pe, pere, pe, pere, pe, pe. Oh, Jak kdo oh. ti stříhá videa? Já to nestříhám někdy. Jsem někdy. Ale lidi, jinak je to stříhá můj brácha, takže double V, jo, do chatu. Teda do komentářů. Kámo, No, a ty sorry, máš ty- vypnutý... Já Ty máš musím jak vypnutý ty zapnout. komentáře, tak jak to mají dávat. Pína se netrefila. Přesně. Bang! Bang! Dobrý, má jedno hoši. Bang. No, já jsem to... Jsem si bez Lidičky, pickaxe. tak za tohle, kámo, musíte dát aspoň like. Prosím, 30 Dobrý, jdu se odběratelů. snažit, kámo, nenechám ho. Lidi, on se nebude snažit. Čum. Jo, Dám jenom tady pro 98. video. Dám mu 98.
Jenom pro video se nesnažím, abyste ho mohli chválit, jo? Jenom pro video se nesnažím, abyste mohli chválit. No, dneska mi to moc nejde teď, no, odpoledne jsem hrál o dost líp. Jsem tam porážel, kamo, cápka, co máš 5000 kg v tomhle, no. A to je pravda. No to říkám, 98. No, ty máš, Péma. ty máš úplně, kámo, zbraň, teda, kámo. Ty máš nějakou neviditelnou hlavu. No právě, kámo. Tak to tam Dobrý, tu padla se pěkná. snažit, kámo. Sakra, počkej, ještě se nesnažím. Máš tam okýtko, brášku. Až je dáš jeden kill, pojď zabít, pak se jdu snažit. Kámo, ty si netrefíš, já stojím na místě. Kámo, ty jsi fakt botaska. No, Kámo, já stojím na místě a trefím tě, kámo. A ty, já stojím na místě a ty se, kámo, netrefíš. ty šulin. Dělej, vole, vylez. Ne, No, dělej. kámo, protože se jdem vylízat. Když se běž volízat, no, to běž. Dělej, já tě nesundám, vole. Proč bys jim měl sundat, vole? No, protože jsi špatný. Bang, lidičky, dívej, tak je dead, kámo, už brečí v lobby. Kámo, ty musíš mít fakt nějaký cheaty, protože, kámo, i ty tam nejseš, kámo, trefíš mě. To si zvědavej, co si tam nastavíš, kámo, až vyjde to video. Lidi na začátku videa, tak to tam je, jo, to tam je. Než to vystřihneš, kámo. Jo, lidi, ještě to musím vystřihnout, no. Hej, do prdele, vo. Sorry, toto vystřihnu. Ty tak. Spíš tvůj brácha, ne? No, nebyla mu to pochluje. Kámo má plat, vo, já mu za to platím. Jo, aha. Budeš mi platit za jedno vystřihnutí videa. Ale za jeden střih do videa, tak má 2 koruny. A kolik to vystříhává? Jak jste hráli to Reward? 6. Rewards. Hej, jak jste hráli to Rewards, tak určitě. To tě... Chlape, ty máš nějakou neviditelnou hlavu, ne? Hej, zítra natočíme úplně to samý. Zítra natočíme to samé 1v1, aby se mi... tě rozbiju znova. Kámo, tady nejde stavit, kámo, tak to Co je? nemohu říct dřív. Já jsem tam, kámo, hodinu Karlovsku. kámo, až se tady staví. Víno. Bang, no, dobrý, se nedostal, jsem trapnej. Ne, já jsem tam měl vykutlou hlavu. Jo, giftuje mi Battle Pass, proto jsme říkali, že když ho porazím v 1v1, tak mi to giftne. No lidi, kdyby mu nedal náhradní šanci, šulin. No, měl jsem na to 3 šance, kámo, no, dobrý. 2, ne, 1 se na to měl. Já jsem ti dal další 2. No, radši. No prdele. Počkej, No, kámo, já jsem... to je to, když se snažím, vidíš, když se snažím, tak mě ani neporazíš. No dobrý, ale... Takže lidi, kámo, tady tento chcípák, tak si o to řeknu sám. No, a kámo, ten Boris teď mi dá no scope, kámo, kdybys to dal, tak ti dá 5 korun. Ne, to ne. Teď, kámo, jenom no... Zapínám tryhard mod. Kámo, a ten Boris si dal ty cheaty, co tam má. Teda jaký feeble. Box. Kámo, box ani v tom nejsem. Tak to bylo dobrá trefa.
Fakt tleskám, vole. Jo, tleskej, no tleskej. A to se nepočítalo, to jsi měl aimbot, vole. Aimbot. Ten Borec si tady předtím vždycky zapne ty cheaty. Nikam mě nejde čepit. No dobrý, jdu to tryhardit, kámo. No jasně, kámo. I pokud porazíš kámoše zítra, kámo, tak jsi fakt dobrý. OK? Ty si chtěl lidičky vystřelit, ale moc se mi to nepovedlo. No. Kámo, já tu fakt riskulka. Ne, ty bytý. Dobrý, jdu se snažit zase tě dám jednoduchý 2 killy. No lidi, tak to chci vidět. Jestli mi dáš teďka hitku, tak ti gifnu 2 skin, tak ti gifnu skin. Kámo, skin na Battle Pass, jo, tak to, kámo, to Ale ne bude se hodně stripou. Kámo, tak šum ti mám dát jiným, kámo, hetku, kámo. Shotgunou třeba. No vole, bys ní šlo. Ne, můžeš snipou. A máš na to jenom 2 pokusy. No tak stůj na místě. Tak ty jsi dobrý, vole. Kámo, ty jsi zhealoval, ty podvádíš. Nehealoval. Kámo, on posádí, kámo, na video tady. Kámo, kámo, tak já si taky budu healovat a nikdy mě nezabije. Jo, healoval jsem se. A jo, já Jak se mám healovat jenom jeden nebudu. heal. Jak se healuje, ty vole? Jak se healuje? No. Kámo, mně to nefunguje, kámo, mně to prostě nefunguje dneska. Fake. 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 Kurva, mám 63. Jo, já už budu muset končit, jo, to by. Jak jakože, jo? Jo, kámo, vidíš? A Hej, tohle ale to se máme tam nepočítalo, všechny- to bylo pampou. To bylo pampou, se říkalo jenom snipou. Jo, No dobrý, to se mohl jako trefit. jo, hej, kámo, a nedávej tam všechny, kámo, 1v1, to by tam, kámo, to by trvalo dlouho, dej tam třeba pár 1v1. Jakože ať vystřihne něco tvůj brácha pře tolik. No nic tak lidi, já dám 170, já dám třeba ještě 2 killy. Jo, tak rozhodující kolo. Ne, rozhodující. Teďka ještě zkoušecí rozhodující kolo. OK, zkouška. Ty krávo. Za to musíte dát odběr. Říkáš mi nepodkopávat. Jo. Ne, proč tam stojím? Se rozběhni, ne? Vidí tady mýho kamaráda Adamka, tak by vážně zajímalo, co jsem si tam nastavil. A kolo, přebíj si všechno, přebíj si všechno. OK. Teď je rozhodující kolo, kdo je dneska hvězda. A dobrý. Kolo začíná právě teď. Počkej. No, takže snajperkou, no. Kámo, já tam oba mířím na krtci, to vole. A Kámo. bez jíru, bez jíru. Sakra, kámo, já jsem už měl v ruce tady heal. Jo, tak dneska je král jako Toby, bohužel, no. Tak co? Hej, kámo,
Hej, a hej kámo, ale to nesmíš to, vystříhni nějaké fight. Kámo, co tady zase zkoušíš? Jo lidi, tak mějte se pěkně a čau, Adame, řekni čau. Čau, hej, ale Dejte hej, like a odběr, čus čus.